Lovecký, iDNES.cz. Pane místopředsedo, tím, že bude vedle sebe, teda když budu předpokládat, že by občanský zákoník prošel zhruba v té podobě tak, jak je, ale existoval by zákon o registrovaném partnerství, nebyl by zrušen, tak jak vy naznačujete, že bude snaha ho zrušit. V čem by konkrétně byly tito občané, tito lidé, kteří se registrují lidmi druhé kategorie, v čem by měli horší práva? No, jestliže tady bylo zadání pro vypracování nového občanskoprávního kodexu s tím, že má zahrnovat veškerou základní úpravu soukromých právních vztahů, tak zcela logicky, systematicky i úprava registrovaného partnerství do takového kodexu patří. Už jenom ten fakt, že někdo chce registrované partnerství z takového kodexu vytěsnit, naznačuje spíše, že má zásadní problém vůbec existencí takového institutu. Protože pokud jsme do našeho právního řádu registrované partnerství akceptovali a jestliže i úpravu rodinných vztahů zahrnujeme do občanského zákoníku, tak tam skutečně systematicky patří i registrované partnerství. A také na expertní úrovni tam samozřejmě bylo zapracováno s tím, že by se zrušil zákon o registrovaném partnerství. Pokud vím, tak dokonce na té expertní úrovni to bylo jednomyslné rozhodnutí té expertní kodifikační komise a až následně na základě politických tlaků skutečně bylo vypuštěno. To znamená, že samozřejmě bezprostředně žádné odebrání práv samotným přijetím občanského zákoníku nenastane, ale svědčí to o určitém způsobu uvažování, jak já říkám, netolerantním způsobu uvažování vůči sexuálním menšinám. A to vypuštění je projevem této netolerance.